A to dělá ona? To je jasný. Nervali. Thank you.
to myslí 8. To už taky nejedem 14.48. Ale ne, už je 4.3. Takže pak to jde 16.48. A co to je za zvíře? Vytra! Já jsem malá velká střední. Tam je! Tohle tam mi jde mě. Ale mami! Do říkala jsem, že na hudy je skákací koule. Že jste o tam tak odešli po 3 minutách, to je váš problém. Tak utíká.